Tak čau, tady je tady Michal a Zekir. Jdouce. A vítám vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Goro a Zekir v džungli. Jinak vidíte, že mám v sobě zapíchlej šíp, nebo už tam není? Ne, už tam není, ale měl jsem v sobě zapíchlej šíp v noze, protože tady vylezl skeleton z té jeskyně a střelil do mě. Tak jo, no. A máme to tady mapu Goro a Zekir v džungli. Tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska, dneska je čtvrtek 20. října, je 4. na 10 dopoledne, přesně 9.45 a tady vidíte, ta mapa je už skoro 7 let stará. No, 7.11.2015, to je šílený datum. Tak jo, no, jak pokud se nic nepokazí, tak máte v rohu videa Zekirův pohled a já už jsem tady tu mapu jednou hrál, byl to na začátku roku 2016, ale byl to tady bez Zekira, že to bylo to období, kdy měl Zekir ten, že mu vyhořel ten notebook, takže to nemohl hrát a on to nemohl hrát ani předtím, že se mu to lagovalo. Teďka říká, že už to je v pohodě, ty džungly. Tak jo, ale jsme si řekli, že se máme repete, takže no. Já si myslím, že asi můžeme přečíst ty ruky, takže ahoj Goro a Zekire, vítejte u mé první parkour mapy, mapa se jmenuje Goro a Zekire v džungli. Já jsem Vojta alias Roxik73. Jsem váš věrný fanoušek, viděl jsem všechny vaše série a videa. Doufám, že se vám moje mapa bude líbit a natočíte ji. Zabere vám asi něco kolem 40 až 60 minut. Já jsem toho asi za 10. Pšt. Je celkem dlouhá, ale vůbec není těžká. Už jste zvládli i těžší. T3C například. Doufám, že si ji užijete. Tak jo. Můžem? Máš to přečený? Jo, jo. Každý se jde nahoru. Fuf, a tady je první parkour. Ale, ocelot. Ale. Já jsem obranou, musím nejmenší render robot, ten můj texture pack to je pain. Čili jsem spek. Co pak? Ty dali z titulu. No to lagy dává. Je bude to těžší, ale na hovno, že jsme to uvedli. Já, a kde jsem? Ej, no. Kde jsi byl? Hele, tamhle je vzadu vesnice vidět. Tak teďka teda, ne, jak jsem to dal, ale proč jsem to dal? Ježiš, tady to si pamatuju, ten chrám. Skočte do vody. Prostě přijde listy, no, na džungli. Ale viděl jsi, to tady je. Sám si z tohle mapu vybral, že ji chceš teďka zahrát. Tak jsem měl, že to až tak to laguje, no, ty listy. No tak si to vypni ten resuspekt, ne? A už to je v pohodě. Skočte do vody, ok. Kámočkám na Zekira. Taky se podíváme, jak to proskáče. Teď by si mi hodil Optifine, ty krása. Už Optifine nemám, mám to sodium. Ale kámo, tam je vesnička. Dokonce to vypadá, tam je... Ty fajn, no, laguje to, takže to jsou dílmo lepší v tomto. Že tam je kolárna, to dokonce vypadá. To. Nyní běžte do chrámu a v něm najdete další instrukce. OK, jinak tady toho si musíte využít, protože to už dneska neuvidíte, tak je chrám spawnutý ve vodě. Počkáš tak, prosím tě. Tak jo. Proč to pláveš takto? Jo, jo, počkej, jo. Past? Krát, já tady prd vidím, sakra. Co tam je? Co tam je? Bylo tam něco? Máme i záchranu, naše knížka. Jo. Počkej, ale spíš... Jo, tady. Nahoru po žebříku, OK. No, už to úplně nepamatuju, že má půl spíš jenom takový útržky. Stála nahoru. Nyní běžte za světlem. OK, tak jdeme za světlem, no, předpokládám, že potom asi nemáme skákat. Tady je těch ovcí.
Počkajka, ja som sa stratil kam dal. Možno tamhle? To sa tak matne vybavujú. Ne, tak tady má... ATF? Jo, tam je další světla, už to vidím. No to v té džungli je taky napad vidět. Možná kdyby byla noc, tak by to bylo lepší, jakože. Že by bylo líp vidět. No. Je, to dám jako miniaturu. Toho videa, co si pamatuju. Opět skok do vody. OK. Co tam je napsáno? Do jeskyně. Asi, jo, tady. To si pamatuju. Tady je další cedulka. Skočte do vody pod vámi. Takhle ty jsi mě strčil. Ale už. To jsem nic nespravil. Strčil jsi mě? Tady, na druhou stranu. Ne. Já strčil. Oklamy, oklamy. Přirozeně se vyskytující zlato. OK. Přirozeně se vyskytující zlato. Interesting. A dále, tam dále touto chodbou. Nyní běžte nahoru, počkej, je taková menší vyhlídka. Našel jsem ji úplno, jo jo. Taková trhne na panečku s lávou dole. A diamant tam má určitě. Kdo se spál na vyhlídku? Skáču. Hej, tak ale, já měl jít za tebou. Hej, tak ale už do prčic. Zase mě nefunguje mezerník. Výborně, další část je za vámi. Nyní opět následujte světlo. OK, tak jdeme za světlem. Pátu, když jsem tenkrát hrál, tyjo, tak ještě tady to nefungovalo. Kdyby byla celá sranda. Až prosím tě den zase, už bude noc. A je taky sám topí. Vyrazte jste na tento osvícený strom. Proč? To jako ten strom dostal nějaký nápad, nebo proč je osvícený? Je posvětný. Běžte po lávce. Jo jo, to asi taky pamatuju tu lávku, no. Pak další chrám. Mě jako docela zajímalo, že třeba kolega Roxík nás ještě třeba sleduje i po té době. To bylo docela zajímavý, no. Na druhou stranu. No, ale tady jsou aspoň torčky, no. Co tam je napsáno? Vez to pak až posvětil možnou. Redstone je torčky, ale na sobě teď. Jo, už vím, co tím myslí. Počkej, já teďka pustím nahoru. Jo, tady to pokračuje. Jo, tady to si pamatuju, dáme si pak leze nahoru, no. Si taky vybavuju. Ale malá kočka. Bo, kočka, ať už nejsou vlastně kočky, to jsou oceloti. No, úplně to vždycky byly kočky. Totálně už zase mobové.
Počkej, tady ma to nejde vylíst. Ale fuck off. Hej. Jo, tady byly liány. Tak nic, no. Nahoru. OK, poslední skok. Gratuluju vám, dokončili jste mapu. Stavil jsem něco kolem 2 až 3 hodin. Toto byla verze 1. Brzy určitě přijdou další v jiných biomech. Přišli, no. Snad si i ty ostatní asi zahrajete. Hodně štěstí na YouTube, váš věrný fanoušek Kloxik73, tak jo, zatím máme to hotový. 10 minut, skoro 11. Co myslím, že je docela dobrý čas. Good weather. Nezabral nám to 40 až 60. No, no, tak. Okay, tak to ukončíme. Co taky, jak se ti líbá ta mapa, protože to vlastně byla premiéra si ji zahrát. Pohodička. Jo? Tak a čo? Jo, jako byla to v pohodě mapa. Tak jo, no, takže říkám, to tam teda ukončíme. Díky to, že jste takto, pardon, na to video koukali. Doufám, že vám to video líbilo, doufám, že se vám líbá ta mapa. Odkaz na stažní máte zase v popisku tohohle videa. Tak jo. No a zase tam někdy u dalšího videa nebo streamu zatím. Ahoj. Čus.